No, já se domnívám, že když mě pozve někdo do televizní stanice nebo podobně, tak to neodmítám, protože myslím, že to poselství, které se obvykle ode mě chce, je důležité. Je nutno, aby to lidi slyšeli a čím víc lidi to slyší, tím je to lepší. A proč? Protože situace je složitá a není vyloučeno, že taková nějaká obecnější hrůza s úmrtím mnoha lidí se může opakovat. Nikde není napsáno, že ten holokaust skončil a tím pádem všechny ty hrůzné genocidy navždy skončily. Tak proto jsem tady. Záleží na tom, jaká je situace, a já už jsem o tom holokaustu v roli dítěte, který se tam zachránilo. Už jsem mluvil mnohokrát a napsal jsem takovou knihu tlusto a tak dále. Ta teď opět byla vyprodaná, teď zase v Máni. Takže já teď vlastně dávám přednost tomu, abych mluvil, pokud někdo má zájem, o mechanismech toho vraždění. A proč se to mohlo stát a jakým způsobem vlastně to probíhalo v těch německých lágrech. Aby to bylo pochopitelné, a to má také vlastně svůj cíl. No, že nikdy se nic podobného nemá opakovat. Nesmí. No, ale k tomu, aby všichni lidi mohli proti tomu něco dělat, musí se dozvědět vlastně, o co se jedná, jakým způsobem vlastně podobná záležitost začala. Tak to byl, to je, myslím, ten důvod. Sociální zoufalství. Masy lidí jsou zoufalí. To souvisí také s tou migrací. Jsou zoufalí to, co chtějí a co by měli mít, to nemají. Nevidí cestu, jak z toho ven. Neumí si poradit a i kdyby si poradili, tak nebyli by schopni vlastně nějakým způsobem se dostat z toho prostředí, který jim nesedí a který je špatný a může se jenom zhoršovat a nikoli zlepšovat. Takže za těchto podmínek potom vzniká ten jev, to je masový jev sociální zoufalství, a podstatou toho je, mimo jiné, podstatou toho je také to, že ty lidé, kteří podléhají tomu, a těch je velmi mnoho, vlastně ztrácejí tu diverzitu, která tu masu obvykle charakterizuje. Každý člověk je trochu jiný, jinak soudí o různých věcech, dělá jiné věci. Hodně se liší ty lidi od sebe. To celkové množství informací, které ty lidi reprezentují, vlastně je obrovské, ale jakmile podlehnou tomu zoufalství, tak si začínají být mnohem podobnější vzájemně. Oni nestrácejí ty svoje schopnosti, které mají. A nestrácejí intelekt. To, co se naučili, to nezapomenou, ale neovlivní to jejich chování. To je problém, který vlastně je nesmírně obtížně řešitelný a tím pádem taky se řeší poměrně nedokonalým způsobem. Oni si myslí, že jakmile dostihnou tohoto ráje, tak bude všechno v pořádku. Já myslím, že se hodně mýlí, že vlastně to všechno je mnohem složitější, než si ty lidi představují. Ale jakou mají volbu? Nejsem vždycky ve stejně dobré formě, to můžu říct, ale že bych se nějakým způsobem se rozčiloval nebo bál, to ani moc ne.